Bratři a sestry! Tato doba byla tvrdá. Tato asi také bude. Přejďte 22.6. do zámeckého parku v Třinci na Nymbursku. Ve jménu odkazu našich předků. No, ženo, děti, já už musím jíti. Budou tu na vás čekat stanoviště pro děti, vojensko-historické tábory, vojensko-historické ukázky a budete si moct vyzkoušet různé dovednosti a aktivity. Děti, přijďte na dětský den k Třinci!